Krabi, ty krab, kam si myslíš, že jdeš, krabičko? A kdo se ptá? Ty krabko, krabík. On říkal krab? Krabík. Klepy klep. Bobol! Krabík. Kam se vy dva bojoví kraby tak ženete? Tady kraby, klapy ty klap, kde vy malí slaví krabíci? Protože kraby vědí všechno, klapy ty klap. Kraby ty krab, klapy ty klap. Já ty, nejsem fan do toho vašeho krabího kamarádíčkování. Běhá mi z ní krabí máslo po zádech. Nebo dneska večer ve svém krumíři neusnu. U kraba. Krabe? Bobol! Co to je za kraba? To ne! Au! Přímo do ulity! Krab! Krab, to byla náhoda, bulkrabe. Jestli si myslíš, že už kraba uvařil, dělá velkou krabí chybu. Kraby, klepity klap. Krabík, tak chodí krabíci. Batarigany! Přátelství a kamarádi jsou křehké věci jako skořápky. Křup, krabík. Ty dusnej krabe! Už mám celých 100 000 bodů, mý krabí přátelé. Tyjo! Předtím jsem zachránil koťátko, které spadlo do řeky jen svým bejem, skutečně. Co to u kraba? Co? Krab. Ty jsi tady v okolí velký krab, že jo? Krab ti uštípí jazyk? Rychle, Bojíš se, co, krabe? co ten hloupej krab dělá? Nějaké schopnosti v tom krabovi máš, hloupý krab. Zápas není u konce, dáme si 2 ze 3. A ten lepší krab vyhraje. Dělej si, co chceš. Sláva! Vítejte tedy na prvním setkání Tetsuji a Gengu s názvem Krabí lovci. Líbí? Najdi si práci. Od krabce on tu. Já drž se dál od horký vody. Krabí? Kraby? Co je kraby? Čaj. Krabík! Padli jste do mé krabí pasti. Aby mohli krabíci vyhrávat další zápasy boje o přežití, potřebuju pomoc, jasný? Využijte možnosti být mými čestnými kraby. Abych já, král krabů, mohl vyhrát. Tobě nikdo pomáhat nechtěl. Přesně tak. Tak se koukejte, krabouni. Jo, přímo tady. Vaše beje. Hele, ty jeden! La. Hej, co s nima chceš udělat? Nepřidáte, tak budou vaše beje krabě na ně. Tak budeme krabmarádi? Cupitající kamarádi? O čem to u kraba blábolíš? Vždycky bojuj férově a čistě. Co u kraba? Krabík, chápu kraby. Takže už je nepotřebujete? Krabík? Co u kraba? Já mini krab. Krabík. Teď jsem v háji. A co chcete udělat, krabíci? A zpět by se chtělo spojit a porazit krále krabů? Teda taková zbabělost. Jsem jen tak sám, jen jsem chtěl mít kamarády, nic jiného, kamarády na pořád. Víte, co myslím? Kamarád. Nemohli bychom začít na novo, krabíci, co? Ne? Ale není hezké, když nevěříte jinému krabovi. Co si u kraba? Přemýšlej, krabe, přemýšlej. Co? Létající prase, kraby. Jen jsem si říkal, že si zaposiluju kraby. Vidíte? Raz, dva. Přesně takhle. Já. Vy mě zachraňujete, kraby? Kraby, milé suchozemáky do své krabí pasti. To je krabózní. Krabík, vy jste tak dukrabiví. Co?